Kapitola 64. Poslední noc a den. Ale chlapci stále ještě nešli spát. Mohli to udělat, vždyť skoro všechno již měli zavoleno na cestu. A zítra stačí jen sundat stany z podsad, dá sluneční zátoce naposledy s Bohem a věc poloprázdnými vozíky k domovu. A tak Rikitanen mlčky kývil a všichni hoši ho následovali. Vešli do lesních hlubin a pak strmými roklemi mířili k místu, kde Rikitan učil hochy zpívat píseň úplňku. Obešli močál, že aby tam skřehotali, tichá noc zavalila spící kraj. Vzadu za lesem se ukázal vycházející měsíc. Čekali, až vyjde celý. Vyšel. Byl krásný, veliký a strašidelný. Vytvorné stíny vrhaly jim za zády a hoši naposledy zpívali píseň úplňku v pěti nápěvech. Zaliti kouzelným světlem měsíce, zdála se jim ještě krásnější než jindy. Tu noc zpívali hoši tak, jako ještě nikdy. Srdce měla stísněná a mnohým se leskly v očích slzy. A vše to, co cítili vnitru, ten smutek a lítost, to vše vložili do svého zpěvu. Velebné tóny písně úplňku se rozléhaly mocně do světlé noci. Naposledy. Naposledy. Letěli dolů do bílého kraje přes bobří řeku, po skalách vzhůru a usínali tam někde nahoře v protějších stráních. Druhý den hoši ještě jednou pozdravili místo, kde prožili tolik krásného a zvolna opouštěli sluneční zátoku. Rikitan vpředu začal zpívat a hoši se přidávali. Sluneční zátoka zmlkla, jitroceli se kývali v trávě. Pyžmový brouk přilétl a usadil se uprostřed. V lese vykřikla brána a naproti volal chřástal. Na bobří řece se dělala veliká kola, rozjížděla se v rákosí a mizela v břehu. Ospalá ondatra naproti sklouzla do řeky, nad vodou tančila barevná šídla. A všum od řeky doléhal z dálky zpěv odcházejících chlapců. Bylo jej slyšet méně a méně, slábl, až utichl docela. Kapitola 65. Stará čtvrť otvírá svou náruč. Když hoši dorazili ze sluneční zátoky domu, byla již chladná a mlhavá rána. Slunce svítilo, ale již tolik nehřálo. Na trhu ve staré čtvrti se modraly kupy švestek a zářila žlutá jablka. Na strništích za městem pouštěli hoši barevné draky. U cest se červenaly jeřáby. Někdy po celý den drobně pršelo, a když pak bylo zase jasno, letělo po namodralém nebi plno malých bílých obláčků. Podzim byl tu. Slunečný, zářivý a přece tak smutný. Ale když podzimní čas vešel do širých niv a telegrafní tyče u silnic se rozespívaly zase divnými nápěvy, hoši od pobří řeky i nadále ve volných dnech opouštěli starou čtvrť. Vždyť ty sluné podzimní dny s toulkami po usínajících lesích byly tak hezké. Babí léto se třpitilo v jasném vzduchu. A tam nahoře na hradbách v červeném dolíku, jak tam bylo krásně. To už poslední otavy voněly všude z luk, tisíce slziček Panny Marie se červenaly na stráních kolem a připomínaly hochům břehy bobří řeky. Stará čtvrť se změnila za tu dobu, co byli hoši pryč. Jirka s Vilíkem ji procházeli a všemu se divili. Vetešník Kretzles už neměl svůj krámek v Petrské uličce a lidé říkali, že nepřežije zimu, jak je nemocen. Pivovarská zeď, za níž měli hoši svoji bobří hráz, byla natřena hnědou barvou. V jejich uličce se objevily dva nové krámky a naproti měl pekař novou firmu a reklamní tabule s namalovaným pečivem, sypajícím se ze stolu. V širokých ulicích se objevily koleje elektrické dráhy spojující starou čtvrť s ostatním městem, dávný to sen obyvatelů staré čtvrti. Co na tom, že tuto novou trať byly určeny nejstarší rachotivé vozy, které v novějších částech města už nemohly jezdit, protože tam dělali ostudu? Co na tom, že jezdili v delších přestávkách než v jiných větších čtvrtích a že museli jezdit pomalu, aby se stará čtvrť jejich otřesy nezbořila? Celé dlouhé chvíle vydrželi Vilík s Jirkou stát na konečné stanici. Pozorovali, jak dojíždějí ty staré, různobarevné odřené vagóny s nízkými čísly, jak průvodčí přepínají vlečné vozy, obracejí je na druhou kolej a jak s nimi zase vyjíždějí na svou pouť až na okraj města k novým čtvrtím se zářícími výklady, spoustou lidí a mnoha novými věcmi.
Pak začalo ve škole přibývat práce a nebylo již tolik času na toulky po staré čtvrti ani k postávání na konečné stanici. Brzo se již stmívalo. Menší chlapci ve staré čtvrti za zamračených podvečerů pálili pochodně. Ze sadů harašilo do ulic zvadlé listí a s ním se táhla nasládlá vůně tlení. Přišel čas velkých dešťů. Vítr se proháněl v ulicích, v komínech hučelo a na půdách rachotilo staré haraburti. Kouř se rážel k zemi a v staré čtvrti svítily od rána do večera. To byly ponuré, tajemné dny, naplněné smutkem a chladem. A v jednom z nich umřel starý Kreclas. Kapitola 66. Obyčejní chlapci. Posměšky, jimiž obyčejně hoši ve škole zahrnovali Vilíka a Jirku před prázdninami, když se dozvěděli o jejich sdružení hochů od Bobří řeky, pomalu ustupovali chtivé zvědavosti. Způsobili to především Jiříkovi a Vilíkovi svaly. Nikdo ve třídě se s nimi nemohl měřit. Za druhé, to byly různé úryvky o sluneční zátoce a příhodách v ní, jež se dostali k sluchu obyčejných chlapců velikými obklikami od maminek hochů od Bobří řeky. Stará čtvrť toho byla plná. Každý z chlapců chtěl prožít něco podobného a stát se takovým hochem od Bobří řeky. Vilíkův bývalý kamarád Silb, který před půl rokem se s Vilíkem pohněval a od té doby s ním nemluvil, poslal mu při kreslení lísteček se vzkazem. Jestli se mnou chceš mluvit, tak spolu budeme zase kamarádit. Vím o kanále, kde můžeme vylovit plno ztracených tenisových míčků z hořejšího dvorců. Ale jen jestli ty chceš. Já nepřiléhám. Silb. Myslel si, že Vilík naletí na několik tenisových míčků a naváže pro ně kamarádství rozbité vinou Silbovou a tím, že Silb dostane se mezi hochy od Bobří řeky. Ale Vilík Silbovi ani neodpověděl. Ani si toho byli vědomi, začali se Jirka s Vilíkem podobat svým jednáním Luďkovi. Byli dobří a jemní, nemluvili neslušně a přece nedělali přitom dojem těch způsobných svátečních chlapců z vilové čtvrti, nažehlených a s nakadeřenými vlasy, kteří jak těživ nezápasili a nikdy nevěděli, jaká mužstva nastupují v neděli k kopané. Mezi těmito hodnými svatoušky z vilové čtvrti o nich se říkalo, že by spíše měli nosit dívčí sukenky než chlapecké kalhoty, a Jiříkem a Vilíkem byl velký rozdíl. Všichni ostatní obyčejní hoši ve třídě to velmi dobře věděli a nepovažovali Jirku s Vilíkem za takové papírové panáčky. Nikdo nevěděl, čím to je, ale všichni začali nějak obdivovat. Žádný jim to neřekl a přece to bylo patrné. Když byli Jiřík nebo Vilík vyvoláni k tabuli, celá třída se na ně dívala a pozorovala, jak se uklání, jak se otáčí, jak drží ruce a jak mluví. A jak krásný a povznášející pocit to byl pro Vilíka a Jirku. Ale přece se teď stranili většiny svých bývalých kamarádů ze třídy. Nelíbili se jim ti obhrublí, obyčejní hoši, kteří nebyli podle jejich představ, jaké jim vštípil Rikitan svými řečmi o tom, jak má správný chlapec vypadat. Někteří z nich byli prázdní tlučhubové, kteří sice nikomu neubližovali, ale také nic neznamenali. Jejich největší hrdinství spočívalo v tom, že mluvili sprostě a hrubě. Přísného učitele by byli utopili na lžíci vody a dobráku tělocvikáři se zase chechtali a trápili ho za to, že byl schovývavý a vše jim odpustil. V předních lavicích sedělo několik nepodnikavých protivných hochů, šplhounů. Celá třída jim pohrdala. Spokojili se s tím, že chodili s maminkou do parku, seděli tam způsobně na lavičce a poslouchali, jak se maminky baví o šatech. Tito chlapci šli vždycky s většinou. Nikdy neměli o ničem svůj názor, nikdy neodporovali. Dovedli dobře nadávat, ale jen tehdy, když určitě věděli, že se jim za to nic nestane. Když jim hrozilo nebezpečí výprasku od některého nebojácného chlapce, začali se rozpačitě usmívat a obraceli vše v žert nebo vyhrožovali žalobou u třídního. Nejhorší ze třídy však byli ti hrubí darebové, skrývající se pod maskou smělosti a drzosti, nečestnosti a zbabělosti. V lavici za Jirkou a Vilíkem seděl jeden z nich a jmenoval se Kováč.